tak se ten Berkovan vrátil. Ale bacha jo, tentokrát už bez Českého rozhlasu jo. Ty vole, něco tam hraje, ale člověče, tak sehnal nějakou náhradní hudbu. Myslíš, že mě jako vyučenýho truhláře to dneska bude extra bolet? Zdravím, já se jmenuji Drátinka. No jo, hele. Člověče, má něco na dálkový ovládání. Kámo, tak jsme v novým tisíciletí. Ty kráso. Ty čumíte jak půl skřovnice. No to čumíme. Má nás přeštěnů, ne? Ty vole. Čo samé? Ty kráso. Ty vole, Siemens, vole. Podívej na to, kurva, ty vole. Tam je retrák a tady je věž. Jo, hi-fi věž. A já vám to přepnu. Sem. Rád, kazeťák, ty vole. Tohle zavřu. A zmáčknu play. A? Tak to jsem asi To je country. Přesně tuhle věž máte doma, jo? Ty krávo, to je hustý. Víš co, já by jsem upřímně, co by jsem chtěl? Já už bohužel vůbec nevím, jak se to jmenuje, ale třeba někdo z vás si to bude pamatovat nebo to viděl, ale když já jsem byl malej, nebo ne úplně malej, ale ještě poměrně hodně mladej, tak existovaly dva produkty, které si spolu konkurovaly. Jedno bylo od Sony, to si pamatuju, to se jmenovalo Sony Mega Colosseum. Se jmenovalo Sony Mega Colosseum. To byla takováhle sestava. A tomu konkuroval Panasonic, který měl takovou úplně hustou designovou věc. To byl takovej úzký vysoký sloup, který ani jako neměl zvlášť repráky. Ale vím, že to tenkrát taky stálo podobný peníze, že to bylo hrozně drahý. A už nevím, jak se to jmenuje a nemůžu to nikde dohledat, ale bylo to strašně krásný, tenkrát se mi to líbilo. Samozřejmě, že teď už možná by to vypadalo jinak po těch letech. Rád bych to sehnal ještě, jakože víš co, že bych si to prostě koupil teďkom za pár stovek, vole, ale bohužel fakt nevím, jak se to jmenovalo. Bylo to Colosseum, jako bylo hezký, to si pamatuju. Jsme se na něj chodili občas koukat s klukama do Sony prodejny, na to, jak to mi to hrálo, a to moc hezký, no, hezky to hrálo. Aha, tak je to tady ten, aha. No jo. Máte tam dechovku. Jo, takže kazeťák. A tady nahoře, co je Solvina a tady nějaký tak tam jsou gramofonové desky. Ty jsem ještě teda neskoušel, jo? Takže nevím, jestli fungujou, jo? Ale jako... Tuhle tu věž mám už asi možná tak třetí rok a jel jsem tady na náš obecní sběrný dvůr. Se občas sama zapne, chlapi říkali, hele, nechceš to? Zkuš to, jestli to funguje. A jestli jo, tak si to nech. No, tak jsem to strčil do zásuvky, zmáčnul jsem knoflík, ono to začalo hrát. Pojďám, jo, super. Akorát dálkový ovládání nefungovalo. Tak jsem ho rozebral. Vyměnil jsem tomu tady akorát jeden tenhle ten knoflík, protože jeden tenhle knoflík, tenhle ten vypínací byl napitel, jo. Jen ten byl
A tak jsem tomu vyměnil dole mikrospínač, takový ten mrňavej, víte co je mikrospínač, jo, už jsem to jednou ukazoval, mikrospínač a ono to funguje, tak jo. Počkej, Páčo. No. To není ono. Takže už máme konečně digitálně dabovaný To není ono, tohle to je normální věž, tohle to byla prostě takový jako jednolitej velký jako sloup, myslím, že spodek byl ze dřeva a nahoře byl stříbrnej. Rádio, ale nemáme dvojku, ale máme country. Country máme. Tak. A ahoj, admirálka. Co budeme dělat? Uděláme si tady dozadu skřínku, aby jsme si mohli kam uklidit tohleto, jo. Hmm. Jinak, co se změnilo za dobu, co se netočilo? Prej doufám, že má aspoň elektrody na dřevo. Nová metoda sváření dřeva, ty kráso. Ježiš, teď to tak nenávidím. Mně se někdy stane, že já prostě tam mám na tom mobilu mám nějakou notifikaci. Chci ji prostě dát do hajzlu, ne? A v ten moment, těsně než to se k tomu přiblížím, tak prostě já když ten telefon jako pustím, tak on se nějak spamatuje a skočí mi pod to nová notifikace a já ji prostě jak už na to jdu, tak ji odjedu do hajzlu a vůbec si nevšimnu, co prostě tam bylo za notifikaci, takže o něco prostě přijdu, vole. First world problem, vole. Traktor pořád stejnej. Zmizela z dílny jedna mašina a to je svářička Gude GS145V. Co? Svářička zmizela? Ta byla prodána. Prodána? Oh, je. Původně jsem ji koupil asi za 1500, prodal jsem ji za 300. Co 300 jí prodal, jo? Proč, ty vole? Proč jsi prodal svářičku, ty vole? No? Ne, on, počkej, ne, on má ta... Nebo to byla ta dobrá? Ne, to byla ta blbá, vole. On má tu dobrou, co dostal od toho, ne? Od toho amperáka, ne? A přibyla do... Do dílny... Od Killeroze. Tahle věc, kterou jsem si zaopatřil... A to je tenhle ten metr, který jsem si koupil v Praze, já tam jezdím k zubaři. V Praze v Albertu. Albertu? Tenhle ten metr. Tak to je hustý. To je úplně originální metr, ty vole, albertácký metr. Ne, to právě vůbec není věž, hele, Arceusy. To vůbec není věž, to je, ty vole... Hele, já myslím, že to bylo Panasonic One... Pilar Hi-Fi, ty vole. Něco, ne, to jsem nechtěl vůbec dát. Těžko, ty vole. Panasonic Old Futuristic Hi-Fi. To právě nikdy ne to. Ne, Mefy, to se pleteš. Televizi, kterou můžeš olíznout, tu máme všichni doma. Každou televizi můžeš olíznout. Rozdíl v tom je, že tato nově vymyšlená televize dělá i nějaký chutě, vole, víš. Jako tohle, Panasonic reproduktor. Tohle jsou jenom repráky, vole. Myslím, že to prostě, ty vole, jako on to možná nebyl Panasonic, ty vole. Tak na 80% jsem si jistý, že to je Panasonic, ale... Panasonic SAST1. No, to se tomu trochu blíží. Jsme někde zhruba jako správným směrem, akorát, že tohle to je domácí kino, ale myslím si, že ten design... jako je někde tam, kde bychom ho chtěli mít, akorát, že myslím si, že k tomu jako nebyly jako další repráky a hlavně to nebylo jakoby takhle, ale bylo to dole to bylo myslím dřevěný Panasonic Hi-Fi 90. Toho asi bude hodně, vole. Tohle si pamatuju, kámo, to měl
to měl kámoš na chatě a to tam byl motor a to jako to bylo úplně hustý, ne, to jo. No ono i některé produkty dneska mají sexy označení. Sony pořád dělá takovýhle označení, že jo. Když se koukneš prostě na Sony Hi-Fi nějaký prostě produkty, jo, tak vole, já nevím, audiosystémy třeba, tak pořád je to XP700, XP500, V90DV, Muteki, Most Beautiful Hi-Fi 90s. To není ono, ale tohle vypadá celá zajímavě, ten skřípka z toho Hi-Fi věží. Ty vole, to jsou hezký repráky. Čip. Kolik budou stát, vole, od Bengu? 60 tisíc liber. 60 tisíc liber, vole. OK. OK, kámo. Počkej, já budu řezat takhle. Ty vole, kalkulajda. Ty vole, kolik to měřilo? 56, že jo? No už jsem se lekl, že 56 děleno dvěma jsou dvě. A ono to je 28. Mhm. Ale nějakým záhadným způsobem mi zmizely z dílny tušky. Tušky. A neprodal jsem ani jednu. To ti v ráně tě ukradli, ty co žijou pod zemí. Jo, do piva. 28. Zatím jako vůbec nechápu, co... Ještě jedna věc přibyla. Bingo, no. Víš, že ho nemáš přiložený na té straně, že tam vidím tu mezeru, kterou tam máš na konci, ty vole. Říkáš, že ta Hi-Fi byla dole dřevěná? Myslím si, že jo, no. Jako chápeš, jo, že to je jako třeba skoro 30 let, co jsem to viděl, jo. Do píči. Tak. Hledal jsem Arahato písničku na YouTube, nemohl jsem to ani zaprt najít. To víš, no. Já to musím zeslabit kvůli copyrightu. A děkuju za blitíky. Je se strašně zvědavý, cože? Hej, on má nějaká zbytá... Nějaká, vole, bednička, ty vole, s prken a tý, a on to jde rozříznout jako na půl. Tower systém, výkonný reproduktor. Svítěj ty ruce. Tohle to ne, ale vypadá to zajímavě, vole. Jo, teď už. Ale jako v podstatě, jako seš hodně blízko, akorát, že tohle je fakt hnusný, tohle to, jo. Jakože to bylo takový prohnutý, takový jako hodně jako designový, ale jako jo, no. Logicky polička se dělá ze šuplíku na půl. Šuplíku na půl,
Takhle, když nám jako dopředu neprozradí, co přesně dělá, tak je to hodně napínavý, jakože odhadovat. Tohle je ten Coffee Guy, ten novej, to nebyl úplně novej muffle. To bylo vidět i v tom minulém videu, to byl jako to byl použitý. Má nový kanál, prosím tě, Drátěnka ti to opraví. Není ten kotouč trochu, ne, není. Tady je úplně nový. Napište do komentářů, kdo z vás se narodil 1. a 2. ledna. Je mi jedno, jaký rok. Jo, podstatné je datum. To je nový ten mafo, jo, aha. Přišla ta krabice už taková okousaná. Já mám kamaráda a kamarádku, co se narodili 1. ledna. Já 3 do píče. Ty jsi se narodil 3. ledna, Arceusy, tak všechno nejlepší včera. Předevčírem. Aha, já potřebuji bezpečnostní brzdu. Ne, toho tedy ne. To se u nás nemůže stát. Jo, říkal jsem to. Teď budu dělat výrobek, o který mi záleží, tak jsem si dal novou, jo? Hrubej kotouč. Jemnej kotouč. Jo, aha, ještě do zásuvky. Tak jdem na to. To byl krásný výrobek, kámo. Nedal ten kotouč opačně? Ne, nedal. Že bys ho dal jako zubama takhle k tobě, aby ti jako... aby ti odjel, vole. Ty vole, laser. Někoho napadlo, že by se s tím laserem oslňovali letadla. Chraň vás pánbu to zkoušet, jo? Nejblbější na tomhle je, že kdyby se mu přitom něco stalo, tak to neuvidíme, protože by to už neměl kdo vydat jako, ne, že bych mu to přál, snad se mu nic nestane, smějící se smají. To je pravda, no, to je pravda. Prosím vás, oslňovat letadla laserem je strašný nesmysl, jo? Pokud byste někdo něco takového chtěli dělat, jo, tak to je k hovnu. Musíte oslňovat ty piloty, jo. Tam je hřebík, k***a. Kur... Je tam hřebík, ty vole. Ještě, že jsem se ho nevzal. On se ho všimnul, toho hřebíku, on tam má na konci, víš. Ty vole, ještě, že jsem... No je vulgárnější, tak to víš, prostě, tak člověk se vyvíjí, že jo, prostě, jakože, hold, ten život tě
přivede do té vulgarity vždycky. Takže by ti nevzal do... Má to promyšlené do tvaru poličky, započítal i zakřivení země. Já pořád jako nechápu, co to vlastně je tohleto, ta věc, kterou rozřezává a jak... jako... Toho naučili chlapi v práci. Já to tady rozřezávám, když jsem to už udělal. Protože já jsem to chtěl kousíček. Kousíček, jo, aha. Chtěl jsem malou skříňku. Chtěl malou skříňku, jo takhle, to už udělal velkou skříňku. To není šuplík a teď udělám malou skříňku. Aha, jo, to je krásná skříň. Jo, to je very smart, vole, víš, jakože si to prořízne jenom trochu. Na, Oho. To nevystačí, ty vole, musíš jít ze zhora, veď. Ten jeden... Au. Dej tu tak, vole. Krásný, člověče, krásná práce. Řežu a furt je to krátký po usnutí. Jsem zjistil, že takhle to není dobře. Počkej, to furt jede? To je hodně dlouhý nápis, vole. Tady jdeme znovu. To bylo vypočítané. No. Aha. Ty vole, to... No a teď má takový malej stoleček pro... Jo, něco vidíte, jakž takž. Pro kočky stoleček. Já s tím jdu kousek dál, tak. Vedle, no. Aspoň, že ten kotoš nezastavuje rukou, vole. Zase leknul, ty vole. Málem bylo 5 piv. Kurva fix. Teď, když už jsi u té hospody, tak teda o hospůdce si zpívám. Hospůdko má začouzená. Čo pomníčko?
hospůdková. Co jsem jako fakt schopný zaspívat za celou písničku sám, tak to je hospůdko malá restauračko začouzená. Hospůdko má. A ještě jsem schopný přespívat písničku. Chodil jsem za tebou přes dvě vesnice. Jsou dvě písničky, co jsem schopný tak nějak si zespívat sám. Jako zajímavý styl výroby poličky. Čau, Fredo. Proč to neřeže? Ty jsi to vyndal z hlasu. Schválně, jestli na to někdo přijde, proč to neřeže? Před 20 sekundama to vytrh ze zdi. To je umělecký dílo, ty vole, kámo. To není jen tak. To jsou šrouby, vole, jako kdyby dělal krov, ty vole. No, ty. Dvakrát měř, šestkrát řeš. A 10x. A tohleto jsem si kupoval v Praze v Bauhausu. Čeru? Takováhle blbost, ono to stojí stovku. Stovku. Čau, Marečku. Ty vole, ono bude, to bude šroubovat, vole, rukou, jo. Ty píčo, to bude 3 týdny, ty vole, než to tam nasadí, ty vole, ani si nepředvrtal dírku, ty vole. Marečku, děkuju za bletíky. Budete skákat jako kaza. Dál už se mu to nepodařilo zašroubovat, vole. Opět jsem si na displeji kamery vypnul zvuk.
Takže on to do 95% zašrubovala zbytek domlátí kladivem, vole, aby si strhnul všechny ty... tomu nepůjde, ty vole. Ten vrut je velký jak p***, ty vole, to by... Už je to jasný, už to... Už je to jasný, jak to vyřeší, vole. Hele, nemá to obráceně. Obráceně? Smějící se smajlík. Myslíš, že jako... jako, že by to měl, jako aby nahoře tady to, ty měl jako mantly, jo? No to je, to jsem neviděl. Myslím, že by spíš ještě si měl dát nějaký prkínko, aby jako, aby, kdyby si dal ještě dolů, víš, jaký solid nebo prkínko, že by to byla jako druhá polička, ne, vole. Vladovský skákal pes, cev oves, u naší stodovy, kde si vstav objednal zásoby fosfory. Když večer únava skočila na něho, nalil si skleničku, no hádejte čeho. Navdal děcka, tak jsem skáknul na malej pokec. Můj soused Jonas, je to takovej místní Kasanova, fenky na něho vetí a chová, že má takovou divnou zálibu okusovat ploty betonový. No a ten říkal, že prej pořád spím. Je to pravda, ale já za to nemůžu. Nás posou tak zblouštnul, že nemůže chytat myši. A já teď musím v noci za něj zaskakovat. Rozvadím vám, že myši mi vůbec nechutnají. A... Tak. Ale máme červenou tu už, když nemáme červený. Já nevím, jestli jste slyšeli zbytek videa. Já musím zjistit v záznamu, kde to vypadlo a nějak to se stříhá čikovně. Jirou Martinu, s dalšími skvělými zpěvačkami a muzikanty
z různých oborů a nahráli mnoho duetů a krásných písniček. My si připomeneme jednu z nich a budeme se těšit, nebo těšíme se. Ty tam maluje, ty vole? Schovanek. Jo, to je lékárnička, kámo. To není tak, ale chce ta červená tuš, vole. Sice to je jako kříž na pohřeb do kostela, ne jako kříž na... na lékárničku, ale vem ho čert, no. Ahoj v příštím videu. Čau mistře kuřby. Tak to byla hodně dobrá polička, kámo. Byla ty vole hustá. Na tý louce zelený pasou se tam jeleni, pase je tam kofí gajík v kamizolce.